nějakého důvodu pochybuju, že by mi požehnal, i kdybych o to stál. A nemyslíš, že by bylo hezké, kdyby se někdo zeptal, co chci dělat? Jasně. Chceš, abych ti zabalil? Jsi úplně nemožný. Chováš se jako... Do toho. Řekni to. Jako... No. Mám pro tebe nový. Ať se to vaše Šikovná Lorenka, papaj, pekne. A představte si, princezno, že tohle se nezmění. Já se kvůli tobě změnil, že? Uvažuji o tom. Lorenka, papaj. Papaj moja. Všade máš rezance. To nevadí. No, papaj. Tam? Veľká ústa, tak. Moje prasiatko maličké. Zvykne sa tak robiť, no. Už to je taký vláčnejší. No, ešte ďalšiu lyžičku, Hami. To se dalo čekat. A vy ne, sám si tomu pomoct. To snad nemyslíš vážně, Livia. Promiň, on je slobr, ne já. Bereš to příliš osobně, Hermine. Tohle je Fionina volba. Ale měla si přece vybrat prince, kterého jsme jí vybrali my. Očekáváš snad, že požehnám téhle čůře? Fiona ani. Patučka, Lorenka, papa, pekne, no. Nie s ručičkou. Lorenka, nie s ručičkou, s lyžičkou papáme.